Peníze k životu potřebuje každý a platí to i pro kouzelníky a čarodějky, které známe z příběhu Harryho Pottera. Stejně jako v naší společnosti, i mezi obyvateli magického světa panují rozdíly v tom, jak majetní jednotliví lidé jsou. V příběhu, který pravidelně na tomto kanále probíráme, jsme měli hned od úvodu dva ideální protiklady. Weasleyovi, kteří museli obracet každý galeon, jejich děti si museli brát věci po starších sourozencích a jen málo kdy si mohli dopřát něco jiného. A na druhé straně Malfoyovi, s honosným sídlem a tolika penězi, že Drakův otec Lucius mohl nakoupit celému fanfrpálovému mužstvu nejnovější závodní košťata. Z tohoto obsáhlého úvodu je vám asi jasné, že dnešní Potrova hodinka se bude točit kolem peněz ve světě Harryho Pottera. Na rozdíl od mudlů používají kouzelníci pouze mince a nikoli v bankovky, tedy tak tomu alespoň v Británii. Informace o penězích v jiných státech sice do jisté míry máme, pro dnešní video jsem se ale rozhodl zaměřit pouze na britskou společnost. Jelikož ale málo kdo chce skladovat takhle drahé kovy doma, téměř všichni své peníze ukládají do jedné jediné dostupné banky, u Gringotových. Tu vedou skřetové a byť si historicky s kouzelníky často nerozuměli, spravují majetky svých klientů důkladně a zodpovědně je chrání. Každá rodina si může zřídit svůj trezor. Jeho zabezpečení a velikost se pak odvíjí od majetku rodiny. Do trezoru navíc můžete uložit nejen peníze, ale i cokoliv cenného, co chcete ochránit před nenechavýma rukama zlodějů. V tomto nám dobrým zdrojem informací byl třeba trezor Lestrangeových. Byly tam různé zlaté i stříbrné předměty, drahé kameny, ale také lektvary. A nejspíše by se tam našlo i něco jiného, netradičního, ale cenného. V dnešním videu se ale zaměříme především na samotné peníze, tedy na galeony, srpce a svrčky. Tři druhy mincí, které společnost kouzelníků v Británii používá. Galeony jsou velké a zlaté, srpce o něco menší a jsou vyrobeny ze stříbra. Svrčky jsou pak tím nejmenším platidlem a na jejich výrobu, kterou rovněž obstarávají skřetové, se používá bronz. Už z tohoto pořadí a popisu tušíte, že mince můžete mezi sebou směnit, tedy, že ta z dražšího kovu odpovídá určité hodnotě té z levnějšího. No počty si teda kouzelníci nezvolili příliš vhodně, a tak nějaké přepočítávání by mohlo být v mnoha případech docela problematické. Jeden galeon má totiž hodnotu 17 stříbrných srpců. Jeden srpec se pak skládá z 29 svrčků. Abyste tedy jen pomocí bronzových mincí získali minci zlatou, musíte jich nashromáždit rovných 493. Což bych teda nechtěl nosit v kapse. Jelikož ale galeony čas od času potřebují i děti z mudlovských rodin, je možné směnit libry za kouzelnickou měnu. To udělali například Grangerovi, kteří hned v druhém díle navštívili příčnou ulici společně s dcerou. Gringotova banka má totiž kromě trezorů a dalších služeb i směnárnu. V 7 knihách o Harrym Potterovi se však přímo nedočteme, jakou hodnotu vůči britskému platidlu mají. Ovšem, tenhle poměr se můžeme dozvědět v úvodu jiné knihy. Fanfrpál v průběhu věků. Ten totiž uvádí, že nadace, pro kterou je výtěžek z knihy určen, prozatím vydělala 174 milionů liber, což má odpovídat přibližně 34 milionům galeonů. Když tedy tyto položky vydělíme, zjistíme, že jeden galeon má hodnotu přibližně 5 liber. Pro počty ve videu silně zaokrouhluji, kdo chce, může si to vypočítat napřesno, já si myslím ale, že pro představu to bude stačit takto jednoduše. Tato informace pochází z roku 2010, tedy v tento rok, pokud kouzelník měl u sebe právě jeden zlatý galeon, měl v kapse zároveň 5 liber, nebo zhruba 147 korun českých, dle tehdejšího kurzu 29,5:1. Abych dokončil počty naplno, v tomto roce by tedy mudla, pocházející z České republiky, potřeboval 147 korun na jeden galeon, 8 korun a 50 haléřů na jeden srpec a asi 30 haléřů na jeden svrček. O Česku to ale dnes určitě není a půjdeme se tedy v rychlosti podívat na ceny v Británii. Lépe řečeno na Příčné ulici a v dalších obchodech, které jsme v průběhu 7 knih navštívili společně s Harrym. Poprvé, kdy se Harry vlastně s mincemi setká, je když Hagridova sova přinese noviny. Den poté, co mladému Potterovi předal dopis bradavic. Za denního věžce tehdy bylo třeba sově dát 5 svrčků, tedy asi korunu 50. Později se navíc dočteme, že studenti v bradavicích za noviny platili ještě méně. Tuším, že to byl jeden nebo dva svrčky. Už tady můžete vidět, že J.K. Rowlingová rozhodně ceny ve svém světě nijak zásadně nepromýšlela. Harry na Příčné ulici zaplatil 7 zlatých galeonů za hůlku u Ollivandra. Když pak ale v 6. ročníku Hagrid popíjí po pohřbu s Křiklanem, ten řekne, že za žíní jednorožce může dostat až 10 galeonů. Ovšem právě ty se používají jako jádra hůlek. Celá hůlka, tedy výrobek, by tak byla levnější než její jádro,
Je tedy samozřejmě možné, že by se do hůlky mohla použít jen část této žíně, i tak ale tyto počty nedávají příliš velkou logiku. Můžeme si dát ale i jiné zajímavé příklady, u kterých už ty ceny budou dávat trošku větší smysl. Nejvyšší sumy v galeonech, které jsou v příběhu uvedeny, byly vypsány ministerstvem na dopadení Siriuse a později i Harryho, když byl pojmenován jako nežádoucí číslo 1 v době, kdy ministerstvo ovládal Lord Voldemort. Na odměnu za dopadení těchto mužů bylo vypsáno 10 000 galeonů, což by odpovídalo asi 1,5 milionu v českých korunách. Na pěknou sumičku si měl přijít i vítěz turnaje tří kouzelníků, 1000 galeonů, neboli přibližně 150 000 korun. Tuto sumu nakonec Harry obdržel právě po vítězství v turnaji. Z pochopitelných důvodů se ovšem rozhodl této výhry vzdát. Věnovali dvojčatům Weasleyovým, kteří potřebovali peníze na rozjetí svého obchodu s žertovnými předměty. Tato suma už tak nějak dává větší smysl pro začátek podnikání a víceméně by se dalo říct, že jako počáteční investice to může být dostačující. A co potraviny? Máslový ležák stál v hostinci 2 srpce, tedy zhruba 19 korun. Za stejnou cenu jste si mohli v záchranném autobuse pořídit horkou čokoládu. To by v roce 2010, pokud se budeme držet tehdy zmíněného kurzu, dávalo celkem smysl a za tuto sumu by si opravdu člověk mohl v té době možná pořídit s trochou štěstí i nějaké to pivečko. Jak už jsem ale řekl, při psaní se na logiku financí autorka moc nezaměřila, a tak možná bude nejlepší, když se podíváte do zdroje v popisku, kde najdete ceny většiny předmětů, u kterých to bylo v ději zmíněno. Stejně tak si tam můžete dočíst, jaké sumy mohli dostávat někteří zaměstnanci, ať už v Bradavicích nebo v jiných obchodech. Domnívám se, že cenovky u jednotlivých předmětů prostě J.K. Rowlingová nijak zvlášť neřešila a prostě zvolila něco, co jí v tu dobu přišlo adekvátní. To, co jí ale přišlo vhodné v prvním díle, už kolikrát neodpovídá v díle 5. či 6. A je tedy jasné, že na tady tyto věci se nezaměřila úplně důkladně, i když asi jí to můžeme odpustit, není to vlastně nijak zvlášť důležitá součást příběhu, ale myslím si, že to bylo zajímavé téma na video. Já doufám, že se vám dnešní díl Potrovy hodinky líbil. Máte nějaké další doplňující informace ke galeonům, srpcům a svrčkům? Můžete to napsat dolů do komentářů a budu rád, když to společně prodiskutujeme. Možná, že by se celé téma dalo uchopit hlouběji. Pro mě to ale přišlo zbytečné, přece jenom tohle není žádné video o ekonomii a na tomhle kanále asi nechci strávit video tím, že budu jenom vyjmenovávat různá čísla, cenovky a přepočty. I takhle doufám, že vám nějaké informace v tohle video dalo a pokud ano, budu moc rád za like a případně odběr u tohoto kanálu, pokud ještě neodebíráte videa ze světa čar a kouzel. Ode mě už je to pro dnešek všechno a budu jedině rád, když se znovu setkáme u Potrovy hodinky, magické sedmičky nebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále. Hej, hej, Bradavice, škola, čar a kouzel, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, skončí v Azkabánu. Hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, škola, čar a kouzel.